Tohle je videomagnetofon, dá se to tak říct, záznamový stroj, tenkrát se říkalo TMZ, televizní magnetický záznam. Nesmělo se vyslovit slovo Ampex, protože to bylo embargovaný. A ano, Ampex je vymazán. A to je ukázka Ampexu, který je vlastně z poslední série. To je VR2000B, který už měl zadrátovanou formu a byl připravený na to, aby se do ní nainstalovaly barevné doplňky. Původně jsem přišel černobílý a ty barevné doplňky se sem dostaly dodatečně. A v jakých letech? Rok 1968. 68 přišel stroj, ale obaroval se to později. 70. No. A obarvit to znamenalo nabudovat tam tyto jednotky. Velocity kompenzátor. Colortec to je korektor časové chyby, Velocity kompenzátor to je rychlostní chyba, protože nepřesnost toho bubínku, i když je to v oblasti mikronový, tak znamená, že na začátku, jak to obíhá ty hlavičky a jede to po pásku a na konci ta rychlost může být rozdílná vůči záznamu. Ten je to princip, tak? já bych to ještě doplnil, samozřejmě ty hlavičky mají určitý průměr, jo. Ten pásek je dvoupalcový, to znamená, když se tomu říkalo dvoupalec, taky se tomu říkalo quadruplex, protože ty hlavy jsou 4. A museli tam být 4 stupně korekce. První korekce byl takzvaný Antec, kdy prostě ty hlavičky, které neměly 90 stupňů přesně ano, vůči sobě. Tak se museli dokorigovat elektronicky, to znamená, byla tam spožďovací což byla vlastně standardní časová chyba. Spožďovací linka, která to dotáhla na černobílý obraz. Ovšem to nestačilo, musel se udělat Colortec, protože ta barevná informace speciálně v soustavě PAL vyžadovala NTSC původně. nebo PAL, jo, která vyžadovala velmi přesnou frekvenci toho blesku. To se muselo obnovit. A pak tam byl takzvaný velocity kompenzátor, protože ty hlavičky, jak prostě se sjíždějí a opotřebovaly, tak se mění jejich průměr. Ano. A právě ten oblouk, který opisují, není stejný. Úhlová rychlost těla byla pořád stejná, to je 15 000 otáček, jo, po stopě nějakých 0,25 mm, jo. Ale dílka toho oblouku se měnila. Ale měnila se obvodová rychlost. No. Obvodová rychlost byla třeba skorigovat. Tak to dělal takzvaný rychlostní kompenzátor, velocity kompenzátor. To znamená, když to přišlo v té černobílé verzi, tak tady to neobsahovalo. Obsahovalo to jednu věc, Amtec. To byla základní kompenzace chyby a s tím to dávalo černobílý obraz. To byla kompenzace na stroj sám, mechanicky šel do vazby, horizontální i vertikální. A to dokompenzovávalo, tuším, že podle háčkového synce. Tohle je dělený a tady je červík, který tu štěrbinu roztahuje a když se povolí tenhle šroubek, tak je možné hlavičkou hejbat z jedné strany na druhou. Ale je to tak citlivý, že člověk tam nasadí imbus, vyndá ho a už je to jiný. To je podtlakový vodítko, který k sobě přisává pásek a tadyhle to je hlava control tracku, která je tady tak nešikovně udělaná, protože ona musí přicházet ze strany magnetické vrstvy. Kdežto tady to je přitahovaný ze strany rubové vrstvy pásku. Čili tam má aktivní plochu tady ze spoda. Vodítko podtlakový se zaklapne tímhle způsobem, takhle se zajistí. Ono to svádí k tomu ho tam takhle zacápnout, ale když to udělám, tak tady kolega zešílí, protože vypadne tady ten plíšek a zase se to sám složitě nandává. Plíšek vyskočí a vyskočí to perko a to je taky jsem to už dělal několikrát. Takže musí se to... Tady je pacička, která má na sebe napsáno rekord a playback. Ten rekord, jo? Nechám tam rekord. Playback a rekord se tady liší tím, že v pozici rekord je přítlak toho vodítka na ty hlavy danej pevně pomocí červíku a podle normálu. Má normál, který vytvořila továrna a to má určitý zaboření, hlavy se zaboří do toho pásku. A je to standardní zaboření. To je kvůli přenositelnosti. Ano. Tady to ramínko se v pozici play přitahuje a odtahuje podle toho, jak servo řekne přitáhni, odtáhni. To celé řídí takzvaná cihla. Cihla se nachází... Můžu?
Já nemůžeš zkusit, Tak, cihla, to je tady ten Honeywell, což byl zesilovač, který by měl být stejnosměrný, ale protože to tenkrát neuměli, tak na vstupu je vibrátor. Vibrátor, který se používal normálně v bateriových rádích na výrobu anodového napětí. Ale tady ten vibrátor použili k tomu, že střídavým zesilovačem vlastně zesilovali stejnosměrnou složku, kterou právě ovládali tady ten motor. Je tam servomotor, je tam ozubený kolečko, šnekový převod. Což je úžasný, ovšem, jak to furt mydlá na jednu a na druhou stranu, tak ten šnek se vyčvachtá, takže to pak přestane chodit. Musí se otočit třeba o 30 stupňů, kdy je zase nevyčvachtaný. Takže máme tam spoustu šneků, který mají vyznačený sektor, ve kterém je to vyběhaný, aby se to mohlo otočit dál. No. A byla to jedna z hodně poruchových částí toho stroje. Nedávno jsem to včera volil. No. A to teda to je jakoby automatika. To je automatika, která... je ručně nastavovat. Přičem tam je knoflík, jo, který je tady... Tip projection. No. Máš to man anebo auto. Tady je vidět, jak to běhá, jo. Tady Jo. to nahoru jedu ručně, anebo automatika to dotáhne, že vyhodnocuje ten tlak toho pásku a dvíhá ten tlak víc nebo míň, to znamená, ty hlavičky se víc nebo míň zabodí do toho. A Jak se to projeví na obrázku? Jakoby střechovitým nakloněním. Říkal se tomu skewing. Buď se nakloní takhle, nebo takhle se nakloní začátky těch řádků. A když se to vyrovná, jo, tak je to přesně tak, jak to má být. Jak je dlouhý ten chod toho vodítka z dorazu na doraz? Malinký, rozhodně podstatně méně než milimetr. Je mazací hlava. Co máš tady to za hlavu? To je, Tady je hlava mazací celková, celostopá. Obrácený strany a promazala ten Jo. pásek až do více. Proč jsou dvě? Tady ta odmazává jenom control track, když se prostřih. V momentě střihu se musel včas začít odmazávat control track a to místo s tím odmazaným kontrolkem, když přišlo sem, tak přesně v ten moment to muselo navazovat další. A to je poměrně dlouhá doba, ne? Ano, a to muselo být elektronicky nastavené. Mazací hlava maže zhrubu pásku, proč to dělali, to nevím, ale udělali to tam a funguje to. A už si určitě proto měli nějaký důvod. Tadyhle, kolem kterého to zakládám, to jsou hlavy, které jsou zvukové, mazací a kombinovaná. Ono to nemá poslech za páskem. A Q-stopa. A tady to je monitorovací hlava, která to ovšem monitoruje skrz pásek, čili výsledkem zahuhlaný zvuk. To byla jako u magnetofonu, byla taková ta... Proč se o to snažili? Proč to tady mazali zhrubu a monitorovali zhrubu? Oni se snažili, aby ta magnetická vrstva přišla pokud možno co nejméně do styku s jakýmkoliv pevným vodítkem. Pásky tehdejší měly tu vlastnost, že čas od času něco pustili, nějaký děbeček, něco takového. Ten, když se tady usadil, tak udělal podélnou rýhu na tom pásku a ta v tom obrázku byla ale zatraceně vidět. Ona na tom nemusela být rýha, ale ono to mohlo být odmazaný zbytkem magnetického materiálu. Tak měkký ty původní pásky byly. Tak, odposlechova, no. A to je nevratná věc. To je nevratná věc, no. Byl zničený. Nebo poškozený. Tohle to je teda monitorovací hlava, a tohle je pohonná kladka, říká se tomu kapstán a přítlačná kladka neboli pinch roller. Ta je sice velmi mohutný ramínko, ale samotná kladka je na poměrně tenkým fosfor-bronzovým pásku, což automaticky vystřeďuje, aby byl paralelní... aby neběžel pásek nahoru a dolů. Čili vlastně to, co se říkalo později, letmé uchycení. Jde to kolem věci, která není originální. Tohle je počítadlo. Tady je váleček, který má převod, který jde na mechanický počítadlo. Ale v tomhle tam je snímač. Tady je snímač. To není původní ampexácký vynález. To bylo dodělaný. Tady je fotobuňka a clonka a to bylo dálkový počítadlo. Ano. A taky určovalo směr. Ano. Tohle je zajímavá věc.
protože tady je kontakt, tady je žárovička, která tam teda teď není osazená a ten je spojka mezi kontaktem a žárovičkou. Není to pružný, či když to byl sebemíň povolen, tak žárovička nesvítila. K tomu byl nějaký takový displej s digitronama, červeně svítícíma doutnavkama. Ještě vyvíjel to Burt, Jirka Včelák, a bylo to dálkové počítadlo, nesmírně pečlivě mechanicky udělané. No, takže tohle černý, co je na tom, to je doplněk, který není originální, ale Ampexové by si zase asi na ní nestyděli. Jako dostatečně přesně udělaný. Tak, je tady, to se musí zaklapnout, aby šlo zavřít. Tohle je tady. Proč tam je ten kryt? Permaleový kryt, aby nebručely hlavy. Ten kryt je kvůli brumu. Původně tady byl šroubeček, u těch nejstarších tady byl řetízek a když člověk odklopil tohle dole, tak se to odklopilo taky. Jenomže tady u toho už tam není ani ten šroubeček, protože to byla jedna z věcí, které odešly jako první během provozu. Tam byl řetízek kuličkový asi jako u špuntu od umývadla. Tak, tady je ramínko, který když odklapnu, tak se uvolní cívka, odbrzdí, čili já si ho odklapnu, hodím si pásek přes, strčím prst a zamotám to a tím je to... Ještě pár závitů. Tak, udělám pár závitů a předmotám to asi na 5. minutu. Dobře. Protože já tam mám různý ano. Můžete se zeptat, co to bylo za trik, to stop, rewind, tak si takhle cvakal? Protože tyhle stroje měly udělaný motion senzor dopředu, dozadu pohybu pásku tak nešťastně, že v podstatě nikdy nefungoval. To byla osička, tam byl hustý silikonový olej a ramínko, který cvakalo na mikroswitch. Líp to neuměli. Ale tohle je věc, která nechodila nikdy, protože ta kapalina vaská z toho utekla, vyschla, čili u z toho stroje se člověk nesměl spoléhat na to, že by tam fungoval motion switch. To se vlastně stalo, když ten pásek byl hodně rychle se předěl a udělal se stop, tak tady ta cívka to nedobrzdila a hodilo to takhle šlubí na zem a záznam byl poškozený. Když tam byl na konci ten pásek přehozený přesto a byl nad něm falt a ten prošel skrz ty hlavy, tak ty hlavy ho rozcupovaly, bylo to celý... Ano. A pak tady byla páječka, museli přijít nějaký čovíček, sundat si brejl a přiletovávat dráty od hlaviček. Na tom pásku byla napříč zalepená značka, tady na tom asi nemáš, pomocí lepicí pásky a na ní se natočilo ramínko a to byl čas 0 a poté se to vynulovalo a to byl hlavní časový ovládání toho stroje, hlavní časový kód. No. A orientace, takže na 5. minutu asi, jo? No, když prošel pásek nakonec a pak se převinul, tak 0 byla furt 0. Proklouzlo to, ale ku podivu to proklouzalo poměrně málo. Nesměl na tom člověk dopustit švingly, aby se nastala. Je úžasný, že ten pásek ještě chodí. Nebývá to zvykem, protože to je pásek Scotch 400. To byl ve své době, skočka byl pásek, který byl považovaný za normální, dokonce jako standard. Standardy byly dělány obvykle na tomhle pásku. Jenže byl to pásek nový generace, který měl nový pojivo udělaný z polyuretanu. Polyuretan, to člověk zná jako polyuretánovou pěnu nebo polyuretanový lepidla, je dokonalý pojivo. Skutečně jako těžko mohli vymyslet něco lepšího. Problém polyuretanu je, že je to polymer, dlouhá molekula, monomer je kapalina. A hydratací se ta molekula přešmikávala, zkracovala a čím dál víc se to blížilo té původní kapalině. Pásky tady toho typu časem začaly medovatět, emulze začala být lepkavá, lepilo se to na hlavy a spousta pásků typu Scotch 400 tímto způsobem odešla. Tadyhle ta cívka je zajímavá ještě jednou věcí. Hodně problémů způsobí vyčnívající závit pásku. Když je to 12 kg, když to stisknu, tak já ten závit vyčnívající zmačknu. A v ten moment nastanou výpadky ve zvuku. Firma Scotch to řešila tím, že
tahle část byla prolisovaná a ze spoda je molitán. Existoval stroj AVR 1, která to pneumaticky zasahovala ten pásek a start byl za 0,8 vteřiny. To znamená, že brždění a akcelerace té cívky byla obrovská. A když ten pásek neměl protismíkovou vrstvu a ta hmota toho pásku měla velký inerciální moment, tak když ten motor zabral nebo zabrzdil, tak i když střed stál, tak obvod toho pásku ne. A ono to proklouzlo a v tom místě to nadělo varhánky. A ten pásek, když potom prošel skrz hlavama, tak to teda bylo nejen slyšet, ale i vidět. Takže proto začali dělat protismíkovou vrstvu. I ta byla jako pojivo, měla v sobě polyuretán. Měla v sobě taky uhlík, aby byla vodivá, protože začaly být problémy se statikou těch pásků. No. A problém byl potom dvojitý, protože i ta polyuretanem pojivá vrstva, back protreatment, jak to tady mají napsaný, měla tendenci se lepit se na protějšek a části se dokázaly odtrhnout a nalepit na emulzi. No to byla lahůdka, když se pak přepisovaly archivní věci. To byla ještě druhá věc. Ty pásky začaly plesnivět. Ono to byl speciální druh plísně. Tam, kde se člověk dotknul toho pásku, tak tam začaly vykvítat takové jako bílé ostrůvky a ty začaly prorůstat dovnitř keříčkovitým způsobem. No, my jsme si tady vypěstovali průmyslovým způsobem spoustu plísní. Známá je Penicillium niger, který žere latexové barvy. Latexové barvy, jejich pojivo je pro ně vítanou potravou. Oni se tu ty černý plísni nevyskytovaly, ale od té doby, co vznikl polyacetát, což je to pojivo, tak oni zjistili, že to je úplně výborně dobrá věc. A od té doby máme v rohách, ve sklepích, barákách, na fasádách černý fleky plísně, které se živí všude tam, kde bylo acetátové pojivo, kde byly latexové barvy. To jsme si tu vytestovali sami. A to je další věc. Tahle ten druh plísně je specializovaný na pojivo pásku, a to některých. Ne všechny pásky to uměly. Uměli to červený memorexy, a uměli to právě tady ty skočky, ty to dělali. Nikdy to nevzniklo na zrzavej skočce, to byly ty nejstarší pásky, skoč 379, a nikdy to nebylo na Ampexu 100. A ke konci totiž... naprosto nejlepší věk, tak pásky, jak pro BC, tak tady to... Jakože ten pásek teda vydržel do dneška? Protože některé pásky vydrží, to je pásek z první série a jsou často převíjený. A tohle je pásek z první série, když se tak koukám na tady, ani nemá tu prohnutou cívku. Ty starší pásky byly lepší než ta novější vylepšená série. On byl ještě pásek, který byl na zlaté cívce, ale neměl tu protismykovou ochranu, to byl skoč 399 a takhle, ty nejstarší pásky, na ně jsme tady nadávali, protože i když byly noví, tak sprašovali. Po tom zrzavém pásku tady byly všude závěje ošoupané emulze. Memorex 79 na modrých cívkách, to bylo utrpení, protože ty někdy zanášely hlavy, už když byly noví. Ale tyhle ty pásky, jo, ano, to je ono. To je ta plíseň. Jo, a jinak si všimněte, že všichni, kteří dělali na kvadrupesech, hlavně ženský, byli nesmírně zdatní, svalnatý, protože zvedali každý den tyhle cívky nahoru dolů. Je odvinuto na 5. minutu. Dáme play. Hlavičky se roztočí se svým speciálním zvukem. Jo, já to ještě jednou zastavím. No. Tak. Jo. A je na tom zvuku krásně vidět, jak to ten motorek přešvíkne a stáhne to do těch otáček. Jinak ten motor se ano, zvukový ložiska. No. Tak, rozsvítí se nám tady světýlko, přicvaklo se vodítko, elektromagnet se přicvakne se zpožděním, až když se to roztočí, magnetem se přicvakne a servo is happy, to je zdejší speciální výraz
od Američanů. Já můžu mít buď to plnou vazbu, můžu mít vertikální vazbu, když se to chytá pouze vertikálního synce. Jak to, že ti to chodí ve vertikálu? Ty máš příliš dobře seštelovaný ten. Jo. No. A v momentě, kdy to hodím do horizontální vazby, tak ten obraz je samozřejmě úplně perfektní, ale je vázaný jenom horizontálně. Až když to dám do vertikální, tak to kopne a chytne se obojí. V ten moment to chytá jak vertikální vazbu na vertikální staniční sync, tak na horizontální. Protože chytání na vertikální sync znamená, že se to může chytnout předchozího dalšího, čili v momentě, kdy dostane nějaká chyba, tak se to převalí. A kapstán to kopne, kňourne zvuk, převalí se obraz, tak se dělávalo hodně často to, že z té plné vazby se to hodilo do falešného automódu, teď se mi to nepovedlo, musí svítit obě, cvak, no, nechodí ti to. A v tom falešném... Ty to děláš v obrácení, my jsme to dělali z plný vazby. Ne. Jo. No. Jenom tady já bych to teda zopakoval, co tady je. To auto znamená, že stroj je plně synchronní, jak vertikálně, tak horizontálně se studiovým synchronizátorem, se studiovým synchronizací. To horizontálně, jak říkal Vráťa, jenom si řádkově. Což je velmi rychlá synchronizace. Pak je tam vertikálně, jenom vertikálně se to drží. No. A pak je tam normál, to se drží jenom sítě, když už není to ve studiu. A pak je preset. A preset používali Američani v jaderných ponorkách. Pro netelevizní signály. Pro netelevizní signály a byl to širokopásmový magnetofon do 6 MHz. V besedě jsme to dělali tak, že jsme to chytli z automódu do horizontálu, tady správně teda z vertikálu do horizontálu. Já vám předvedu několik triků. To jsou takzvané obloučky, to je nesou osost vodítka nahoru a dolů. Jo. Osy toho vodítka a osy. No. Teďka vidíš, když jsem to malinko odtáhl, zubatost. To bych normálně dělal tady tím. Teď to máme v rekordu. Jo. Čili, no. Ne, to je dobrý. Já to nepotřebuji, já na to mám citlivý palec. Vidíš? Jsou tam zoubky? Jo, tak to je špatný tlak pásku, špatný přítlak, jo? Teď jsem to srovnal úplně perfektně, takhle to je, jak byl ten pásek nahraný. Mšikově přibrzduju hlavy tadyhle, jo, a tady vidíš, jak to servo se snaží ty... Jo? A o tohle se stará teda ten intersync. O to se stará intersync. To servo. Úplně dole. A to je vlastně to servo, který se stará, aby ten budínek se točil synchronně s tím. Musí se často nastavovat? Často nastavovat, ten stroj, než se zapnul a než se ohřál, tak byl nestabilní, a protože tam jsou germániové transistory povětšinou. A no ty jsou jenom zesilovači záznamovým. Ale většinou si k tomu člověk musel sednout se šroubováčkem a provést, říkal se tomu... To byl stroj, který mě donutil kleknout. Tříbodové nastavení. A to je nějak jako udělaný, že se nastavuje na šroubováčkem se to nastavuje a tady tím měřákem. A to jsou nějaké diskriminátory, se nastavují jako Ano. Komparátory, diskriminátory. Tam není žádný integrovaný odvod, tam jsou jenom transistory. Ale je tam něco, co mě zarazilo, protože ve schématu bylo napsáno, že je tam totem pole stage. Já na to koukal jak blázen, co to mohlo být. Furt jsem přemýšlel, co to bylo. Transistory nad sebou. Transistory, třeba 4 transistory nad sebou. A do každého jde odněkud to. A když ty transistory všechny jsou otevřený, tak najednou se rozsvítí světýlko a servo is happy. Ale říkali tomu totem pole stage. Já to zavřu, aby nám to tady nepištělo. Tak, tadyhle to je věc, která se týká zvuku. To je bodový mazání a tadyhle se... Tohle
to je výstupní, tak jmenuje se to processing, to je výstupní zesilovač. Obnovuje sínce, vkládá tam sínce, jaký tam patří. A tadyhle je velmi zajímavý přepínač, protože tady to můžu přepnout do 525 řádků, 625 a 819. Mikrofon. Protože to bylo to hlavní, podle čeho se střihlo. Nastavil jsem si to, start bude za 10, 9, 8, 7, jo, a to bylo na těch páskách, tam bylo vždycky napsáno v soupisce, kdo to tam napsal, a takhle člověk měl sbírku hlasů všech možných kolegů, už takových, který ani, že jo. No. Kdybych říkal něco blbě, tak se prosím tě ozvi. Amtek Error, když tam bylo, tak ten byl dost důležitý a tam bylo vidět obvykle tehdy, jestliže na pásku bylo střihnuto, tak v tom elektronickém střihu ten Amtek zareagoval, protože to nebylo nikdy úplně dokonale přesně a byl tam vždycky zoubek. Podle toho se dalo zjistit, jestli program byl nebo nebyl stříhaný. Měl jsem to většinou přepnutý do RF out, takhle, a tam jsem viděl jednotlivé hlavy. No ale při záznamu si neviděl, co nahrává. Důležité bylo při playbacku, protože když se jedna z těch hlav začala zanášet, jo, tak se stroj musel vyčistit. Ivoušek teďka neposlouchá, tak můžu říct, co se stalo, co se dělalo. Tady byla obvykle škatule se špejlema a vantičkama a tak dál. V momentě, kdy vidím, že mi ty hlavy šly dolů, tak jsem si otevřel dekl, vzal jsem tyčinku a bzzz. Jo, a když je hlavy dolů, tak takhle jsem to dal, ono to zabzučelo a hlavy zase vylezly nahoru. Jo, takže to bylo takové rychlé čištění vysílaného materiálu. Když se to udělalo s citem, tak ty hlavy neodešly. V těchto těch strojích nikdy nebyly feritové hlavy. Byly. Na začátku, úplně na začátku byly feritové hlavy, které odešly velmi rychle. Pak se používaly dlouhou dobu samý kovový, pak přišly od firmy Spin Physics experimentální feritové hlavy. Feritová hlava má všechny možné výhody vůči kovový, ale jednu velikánskou nevýhodu. Ona má velmi malou tepelnou vodivost. Při těch otáčkách to není žádná sranda, protože jakmile se to zanese a to tření se tam bodově zvýší, tak ta teplota na tom povrchu té hlavy, na tom bodě, dosáhne, nekecám, až prý 400 stupňů. Jo, v tom jednom jediném bodě. Hlavy jsou chlazený, fouká na to vzduch, to všechno jo. Ale počítá to s tím, že to železo té hlavy, ten bumetal, nebo jak ono se to jmenovalo, alfenol tomu říkali, ty slitině. Takže ten odvede to teplo z toho vrchu. Navíc oni ty kovové hlavy, když byly dobře zajetý, tak vydrželi neuvěřitelně dlouho. Poznalo se to na mikroskopu. Hlava, která nic nevydrží, byla krásně lesklá, kovově zbroušená, ale to byla známka toho, že se ubrušuje, že je olešťovaná a že nic nevydrží. Jestliže na ní, na odběžné hraně, se začal vytvářet takový modrý nálet, jakoby zakalení, takový trošku, který ve slámově žluté podobě pokračoval až k štěrbině, tak to znamená, že se na ní udělal vrstvička, asi jako když se kalí železo, oxidu. Začal to být velice pevný. Ta hlava fungovala dál, ale její životnost stoupala tím víc, čím to bylo. Když ta hlavička byla hodně tmavá, tak to bylo taky špatný. To bylo známka toho, že se přehřívá. Ale ten jemňouce slámově žlutý nádech, který směrem k odběžné hraně přecházel na modralého odstínu, tak to, když jsem viděl mikroskopem, tak jsem mohl říct, tyhle hlavy vydrží fakt dlouho. Někdy ty hlavy vydržely kolem 100 hodin, ale byly hlavy, které vydržely 400-500 hodin. Záleželo skutečně na tom, jak si jim povedl materiál a jak se to zaběhlo, jaký pásky na tom běhaly a nakolik se to do toho bořilo. A ty záznamové proudy, to se nastavovalo podle
měřáku proudu, record current, ten měřák, který... Nebo pomocí A-skopu. A pomocí protože to je tracking, anebo record current. Podle toho, jestli je to v rekordu nebo v playbacku. No a jo, a dělalo se to tím způsobem, že člověk si vzal mikrofon, hlava číslo 1 stáhl dolů a teďka říkal 5, 10, 15, 20 a tak dál. Vzal jsem si to a podle A-skopu, podle toho, jak tam lezly ty hlavičky nahoru, tak podle toho jsem zjistil, v jaké pozici toho proudu, při jaké hodnotě byla nejlepší odezva toho playbacku. Obvykle bylo potřebí to přetáhnout jako kousíček a vrátit to malinko zpátky, protože jak se ty hlavy otřevávají, tak ten proud by se měl snižovat, který do nich jde. Čím ty hlavy byly ojetější, tím menší proud vyžadovali, ale tím menší bylo hloubka pro modulování toho pásku a bylo tam víc dropoutů a větší šum. Pro playback naopak hlavy dávaly nejlepší signál těsně předtím, než umřeli. Jo, čím byli ojetější, tak tím lepší, čím větší RF dávali, tím víc překonali všechny dropy a tak dál. Až pak najednou se za hranama začaly dělat praporky a to byl objevil se bending. Šlo to tak rychle, že to třeba se stalo i během pořadu? Samozřejmě. Takhle, když ta hlava byla skutečně na konci své životnosti, tak během pořadu dokázal, na začátku to ještě nebylo, ale na konci už tam byl šumový proužek, který šel do vysílání, ale stopnout to nešlo, protože to muselo se dojet. Jak jsem mluvil o tom motion senzoru, tak to je přesně tady ta věc. Tudy se sem lila ta kapalina, dole jsou 2 mikrosviče a ramínko. Tadyhle v tom je krásně vidět, to jsou velmi mohutní motory a v těchto z těch dírách tam jsou pásové brzdy. Jo, vidím. Tam je pásová brzda. Ano. Jo. Tak, tohle jsou záznamový zesilovače. Záznamový zesilovače jsou jediná část, která obsahuje na konci elektronku. To je dlouhoživotnostní výkonová pentoda, dokonce od Ericssonu, švédská, vyráběná. No a to je skutečně jako, nevím, myslím, že už tu, kromě obrazovky v A-skopu už tu žádná jiná elektronka není. Ten A-skop, to je tohle, to je ten oscilograf, co nám přestal chodit. No. Tak. Pozor, je v tom elektřina, ať tě to nebouchne. A je to zhaslo najednou, čili to nebude intenzitou. To vypadá na pojistku, jestli to nějakou má. Obrazovka žaví. No, to možná odešlo vysoký. Ne. Já ještě zkusím tohle. Zamačkávací čudlíky. Můžem? Jo. Tak. Původní monitory, co v tom byly černobílé konraky. A je to už v těch barevných. A to z toho důvodu, že když se sem dali barevný tektonixy, tak vyzařování těch magnetických, těch oscilografů bylo takový, že to pronikalo skrz všechny ty hliníky do zvukových hlav. Odstup toho stroje byl nějaký 40 decibel. Nic moc, ale to kvičení a vrčení toho monitoru bylo takový, že Ampex nakonec tam osazoval furt standardní černobílý monitory vlastně až do konce. To je chlazení, to je to, co ofukuje ty hlavy, jak jsme říkali. A tady to je vývěva, která dělá podtlak vodítka. Problém výpadku elektřiny byl takový, že když vypadla elektřina, tak vypadl podtlak vodítka, pásek k němu přestal být přichycený a hlavy, které dobíhaly, tak ho dokázali přeříznout. Takže pozdější stroje AVR 2 například, tak tam má Venturiho trubici a část tlaku, který jde tady je tlakové hospodářství, tady do toho přichází tlak, do ložisek, protože ložiska
mají ty věže na vzduchovém polštáři. Každý ten stroj má zásobu vzduchu, nouzovou natolik, že i kdyby všechno najednou vypadlo, tak ten vzduch bezpečně stačí pro doběh hlaviček. Celý je to dělané tak, že se to vlastně odpojí na pár konektorů, no tak na pár, a celá ta vana je možný vyndat, což bylo, a ty konektory jsou velmi dobře značený, což mělo to výhody, že když se ten stroj stěhoval, takže bylo možné ty vany z toho všechny vytahat a zase to potom zapojit zpátky, protože on má nějakých svých 700 kg. Tady je velikánský transformátor a ono je to udělané tak, že vlastní přívod do toho stroje je tadyhle, to je 110 V. A oni k tomu dodávali pro evropský takovýhle blok s transformátorem, čili síť do toho přichází semhle tudy a odsud odchází 110 V síť průzčím kabelem samozřejmě sem do toho stroje. Tohle to samozřejmě je klimatizace, ale potom ten kohoutek je velice důležitá věc, to je tam, jak vidět, dodělávaný, protože ten vzduch se stlačuje, má v sobě vlhkost a postupně se to plní vodou. Čili čas od času bylo potřebí otevřít kohoutek a stroj se počůral. Tady v té pravé straně toho stroje, ještě kromě toho výstupního zesilovače, tak tohle jsou zdrojové části. Chladiče a jsou to zdroje stejnosměrného napětí pro všechny ty. Každá má svůj transformátor z těch 110 V na jednotlivý ty a vlastně to všechno je hnaný tím jedním velikým transformátorem ze zádu. Jak to jde do stroje a ze stroje zase zpátky. Jak jsem říkal o té optimalizaci hlav přes mikrofon, tak tohle je 2000 B. Ten má jednu velmi zajímavou vlastnost. Tady nastavuju Record Current a ten má na rozdíl od těch starších tlačítko Record Optimize. Já ho zmáčknu a ono to běží úplně jinak. Jednou hlavou to nahrává a protější hlavou to snímá. Jo, čili musí běžet pomalu ten pásek. No, to nevyrábí to standardní záznam, ale pro tu optimalizaci já kroutím knoflíkama a vidím hned odezvu a nemusím přes mikrofon dělat to počítání. To bylo typický pro 2000 Ačko, která tohle to neměla. Tady si zjistíš, jestli máš prasklou žárovičku. Jinak podle toho, že vidíš, že ty desky mají zhruba všechny stejnou barvu, tak je ukázka toho, že v tom stroji vlastně tato sestava sloužila furt. Tak, smotal jsem to dostatečně jemně. Tak. Toto je. No, co to je? Toto je. A ty už jedeš?